jednu takovouhle nějakou cibuli. 10 lžic oleje do té cibule. 1 lžíci cukru. 2 lžíce soli. Lžíce papriky. Lžíce pepře. 2 lžíce hořčice. 2 lžíce kečupu. Pak tady máme sojovou máčku. Vezmeme stroužek česneku. Loupem. A šup tam s ním 2 kila krásné vepřové pečeně, ale když uděláte krkovici, je to stejný, akorát krkovice bude šťavnatější. Takže asi tak na 1,5 cm až 2 cm plátky budete řezat, ale nedoříznete, aby vám to pěkně drželo pokupě. Vidíte to? Takhle hezky to rozkrájíme na kousky. A teď do každého toho žebírka takhle dáme trošku. Jo, tak půl žličky, šup ho tam, další, šup ho tam. Zbytek takhle pěkně na to šoupnem navrch. Takže takhle. Takhle nachystaný si to můžete dát do lednice. No a pak už to jenom dáte do trouby. No a jak do trouby? Takže podlejete vodou na 190 stupňů 2 hodiny v alobalu a potom, až ten alobal sundáme, dáme to tím rozřezaným takhle pěkně nahoru a strčíme to znova půl hodiny do trouby, aby se nám nahoře udělala krásná kurčička.